Letní slevy na náš merch až 75% momentálně najdeš na www.vendaliashop.cz. Čus, jsem Švrinka a dneska už Švrinko z Robloxu s Maky. Čusík. Dneska, lidi, tady máme minihru, ve který nás bude nahánět obří jazyk. A fuj. Budeme muset sehnat 14 zubů. Je to fakt hrozně divný, tak jak si to v podstatě jako řekneš. Ježíš, má zub, pozor! No co to je, tak to bylo nechutný. No hlavně, jak to má ty oči vedle sebe, vedle toho jazyku. Počkej, já jdu schválně k tomu, jestli se to na mě otočí. Čau jazyčku. Ne, on to za mnou nejde, je to dobrý. Ježi, já jsem se teďko ztratil, kurňa, ten jazyk je tady! Ježi, ten je nechutnej. Ten je fakt divnej. OK, no tak to bude ještě zajímavý. Hele, máme teda první klíč. Fůj, mám modrej. Fůj, oni tady jsou dva. Aha, OK, to bude ještě hodně zajímavý. Prosím tě, ty jsi šla kam? Doleva. No, jak se to tak vezme? Tak si rozhodni, kam jsi šla? Když jsi v sezóně, tak doleva. Ne, jazyk! A byla tady barva, zelená je dvojka. Jo, dobře. A tady je fialový klíč. Jaký to je pak nějaká ventilačka. Já nevím, mám modrý klíč. Ha, tady je modrý dveře! O, a za modrýma dveřma je ten zub. Takže já si hezky seberu. Mám zub tak. Fuj, tady je oko, proč je tady oko? A počkej, kde seš ty, pojď se nejdřív. Ježiš, já Vendo, nevím, prostě jdi. No pojď na začátek. A já nevím, kde je začátek. Makina zase někam zdrhla prostě. WTF. Mám modrý dveře. No, tady jsem u nich já, tak konečně. No, já zatím žádný jiný klíč nemám, tak počkej, pojďme do toho bílýho. Vypli se mi sluchátka, hovno slyším. Já se z ní zblázním. No dobře, než Makina si zapne sluchátka, pokud se vám bude videjko líbit, když se hoře like, mrkněte se na náš merch na popisku videjka, anebo se mrkněte na můj Instagram. Hoďte mi tam follow. Nicméně jenom chci podotknout, tahle ta minihra nemá nic společného s tím, co jsme hráli předtím, s tou nohou a s tím nosem. Jo, to je totálně od někoho jiného. Nicméně získali jsme páčidlo. A víš, kam to páčidlo? Ne, hele, trojka je modrá, dvojka je zelená. Ne, trojka je zelená. Dvojka je zelená. Tady máš trojka zelená. Ne, to je modrá. Jak, já tady mám zelenou. Já tam modrou. No tak to je divný, no. Tak každý to má teda eventy úplně totálně jinak. OK, růžový klíč. Ten jsem ještě viděla, ale viděla jsem. No. No dobře, vy máte nějaký ten fialový nebo co jste, kde jste byli? No tam byl, ne, fialový, jakože fialová tam byl, klíče tam byly, ale to bylo všechno. Dobře, ježiš, máte nějaký oko na tý na zdi. Bože, dobře, Everti asi každý půjde sám, protože já nevím, Makina furt někdy stále chodí někam úplně do háje. A vždyť tady máme hned další puzzle, Vendo. Já nevím, kam jste šli, ale. No, vždyť jsme to hned zahli. No já jsem taky někam zahnul, ale. No, tak spoď k těm dveřím zase. Počkej, tak já to musím najít, ale kde jsou? Tady, no. No, tak pojď tady. Co tam máte? Co no puzzle zase na zub, ne? No dobře. A okay, interact, ježišmarja, to, jak to máš odklikat, bože? No, klik, to máš zmáčku. Ale to nedávám, dobrý, první mám, já nevím, já se u tohohle nikdy moc extra jako nedokážu trefit. No, teď jsem to dal úplně na poprvé, dal jsem to, no. Ale dobrý, další zoubek, děkuju. Tak jo, co dál? Máte tady něco, prosím tě, kašli na Iris, to tady zase bude dělat nějaký teorie, pojďme, prosím tě, jdeme spolu. Tak, tady se můžeme schovat. Já jsem dokonce našel nějakou schovku a v té schovce byla kočička, prosím tě. Kočička. No, mohla si jí má nepochovat. Tady jsou kódy, tady jsou ty kódy. Jo, tady já dám zelenou teda. Takže to je tady, change, tak já mám zelenou. Takže já jsem ostatní ještě nenašel, podle mě každý to má teda úplně totálně jinak. Asi jo. Tak musím ještě hledat jedničku a čtyřku, respektive stačí jenom jednička a pak už vlastně to bude o náhodě. Já potřebuji, no jasně, já potřebuji teda dvě, no minimálně. Tak já jdu doprava, tady třeba, hele, mám, nějaký ty růžový dveře by bylo fajn, kdyby jsme našli. Hele, tady je šipka. Ha, čtyřka je červená. Já mám čtyřku modrou. Mám červenou zase. Vidíš, každý to má prostě úplně jinak, no. Tak se vrátíme na kód. Ne! Tam evidentně. Hele, zoubek. Zoubek? Mám zoubek, tak děkuji, tady hezky za rohem byl. Takže super, mám jich 5 ze 14 už. Já 6. No, protože jste šli někam jinam. Ne, a Iris má taky jiný počet, já jsem tam zašla úplně na začátku. Dobře, a kam teďko běžíš? No, já jdu zpátky na ten kód. Dobře, no tak já jdu jinam. Protože já nemůžu ten kód ještě stále obdělat, že jo, tak já nevím, někde ho možná najdu. Mám ho. Tam jsou dva zuby.
Kecáš, dobrý no. Tak já někde to musím najít. Hele, mám růžový dveře. Růžový dveře? Já si jedu otevřít hezky, no. Tak. A zatím je zase nějaký další puzzle. OK. Ježišmarja, růžovej puzzle, to je divný. Ale teda, no, puzzle. Obíčko, jo, pardon. Takže mám teda ten, mám šroubovák a zase další zub. Ano. Takže ten šroubovák vím, kam mají. Ten je úplně totálně na začátku. He, další zoubek jsem našel teďko. Dobrý, a, takže už já mám jsem 7. Našla taky zoubek. Jo, a kde? Mhm, úplně vzadu, tam máš právě číslo 1, já mám žlutou. A ne. Jsou tady asi koneční dveře, protože mi chybí ještě teda 5 zubů a 5 takových tlačítek ještě nesvítí. Jo, a já jsem použil ten šroubovák, mám další zub, mám už jich 8 ze 14. Takže jdučko zase do dalšího asi obíčka, co to je? To je zelený úplně totálně tady. Ale další zub, děkuju. 9 ze 14 a mám červený klíč. Našla jsi už červený klíč, ty dveře. Ne, ještě ne, já jsem teďka v té zelené zóně. Jo. Jsem v safe zóně teďka. A vidím růžový. Ne, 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 choď po mně. Dobrý, dobrý, ty krásno, tak to bylo jen tak. To fakt jako vypadalo, jako kdyby mi chtěl sežrat už teďko. Dobře. Tady mám červenou zónu. A jednička je u mě modrá. A mám tady další zase zoubek, děkuju. Okay. Tak. Vezmu si ho, děkuju. Takže jednička modrá, pak byla čtyřka, byla červená. Takže já už to teoreticky můžu potom vyzkoušet. Jo, můžeš. Schválně zkusím teda otevřít potom, no. Ale já půjdu ještě takhle tady hezky za roh, protože tam dokonce bylo něco, že mám jako tam dát nějaký kor, nějaký jádro. Nevím. A další zub. WTF, dobře. Je možný, že se to potom nějak jako někde odemkne, nevím, co to jako sakra bude, že jo. No nic mi teda zbývá asi teda teďko tam někam zajít, samozřejmě a potom najít teda ty červený dveře, takže já zajdu teda tam dozadu, zkusím teda ten kód, protože nic jiného mi teďko nezbývá, tady ten jazyk u mě. Dobrý? Dobrý. Ne, já mám teda teďka taky ten, nebo budu mít. Ne. Co? Jo, mám to otevřený. Ty vogo, já jsem tam chcípla na tom červeným klíču a já myslela jsem si, že máně budu muset zase najít všechny klíče a tak. A kde je červený klíč u tebe? No, v té ventilačce. Dá, kód, pardon. Dá, kód. Dveře červený. Jak to mám vědět? Teď jsem teprve získala klíč. A dobře, já myslím, že už to víš právě. Ne. Dobře, no. No, já mám teda taky právě ten červený klíč, ale teďko nevím, kam ho dát právě, no, takže musíme tu najít někde. Ne! Dobrý, ale on fakt ten jazyk za tebou celou dobu jako nejde. On vždycky jenom nějakým tím tvým určitým směrem chvilku a pak jakože zase se vrátí, a takže nějak jako extra jako nebezpečný zase jako není, no. A tak to je zase dobře. Ivendo, tady seš, Ivendo. Kde? No, zdar. Tak jdem tohle jít spolu, a nebo? Tady, tady máš... Já myslím, že půjdej za mnou. Jdu za tebou, no, už teďko, neboj. Dobře, nevím, jestli máš tyhle... Tady, ne? Ten jeden zub. Tady v safe zub. No já už zbývá jenom jeden, ten už mám, Maki, mi už zbývá jenom jeden. I tady vzadu zoměl? No, ten už jsem sebral. A třeba tady budou ty dveře. Já nevím, tak to zkus. No, zkoukni to tam. Já jdu doprava, tady mám nějaký servery, dobře. Jinak lidi, pokud byste v pozadí slyšeli nějaký hekání, tak je to prosím vás Zoe. Najednou zjistili jste ji prostě úplně začlápe. Rychle strašně dejchat, jo, takže nedivte se. Nevím, kde jsou prostě ty červené dveře, úplně totálně jako vůbec. Schválně, píšu, že kde jsou červené dveře. Jestli to schválně někdo třeba nebude vědět. Já Iris možná asi ví, protože napsala, že pojďte, vím kde, nebože teďko najít zase tu Iris, že jo? A, já jsem u Iris. To si já jak ze mě srandu, ne? Fialová, modrá, teďka jsme na modrém koberci. A, červený koberec. Jsem tady zrovna u vás, tak jo, skvělý, takže bude někde za... A, tady, dobrý. Tak, Ečko. A poslední zoubek, ano. Musela jsme přesto přejít, že jo, děkuju. Nápodobně. Já jsem tam stáhl, neměl jsem tam co dělat. Dobře, tak a co to je to jádro, který potřebuji. Musela jsi mi přesto zase přejít, že jo, děkuju. Prostě musíš se spát, jo? A tady to vidíte, Makina vždycky říká, že se cpu já. A teďko se cpe ona. Ne, se cpeš ty. Ne, teď se cpala ty, protože jsi mi tam vlezla už dvakrát. Ale, a to by se ne, ne, nechoď tam. A kamže musíme dát to jádro? No to já vím, ty tady za rohem. Ale když má ten jazyk, je fakt tak jako divný, jak si vždycky úplně jako blb, dělá jako, jak rybička, ty jo. Fuj, takový kemr.
No jako jo, no, když vždycky do tebe jo, to jsem, hodí. Jo, jsem, tady musíme jo, dát ještě nějaký, to nevím. Teď ta brána právě, hele, insert core, ano, tak. Dobře. A udělá to něco? Já jsem tam vlezl, mi to nic neudělalo, až teď. Dělám kacenu. OK, tak uvidíme, co teda s kacenou. Co se děje? Jenom jsme někam utekli a on za náma ten jazyk vyleze, ne? Tak ne. Jako já bych to očekával. Ne, utekli jsme. To je všechno? To je všechno. Okay. Prej, že bude druhá kapitola, jo, psali dokonce minimálně v komentářích, co se týče právě té tý hry. Takže možná jako můžeme očekávat, že nás bude nahánět zase znova teda jazyk, nebo něco takového. Uvidíme. Takže tak, no, to je všechno z té jediné hry. Bylo to celkem jako docela dost krátký. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, ale uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.